Luxus, který může být brzy váš. Naddimenzované 3KK s nadčasovými technologiemi a balkónem. Byt s podlahovou plochou 92 m2 vás zaujme hned při prvním vstupu. Jeho standard je totiž nadstandardní. Bezobložkové dveře se zapuštěným rámem, dřevěná podlaha v obytných místnostech, rekuperace. Dále podlahové vytápění, příprava na klimatizaci a venkovní elektrické předokenní rolety. Vše napojené na smart home neboli chytrou domácnost. Komfort, který chcete v bytě mít, můžete prakticky ovládat odkudkoliv, ať už jste na cestě domů z práce nebo třeba z víkendového pobytu. Díky oknům po celém obvodu bytu je zde opravdu dostatek světla, avšak vzhledem k tomu, že je byt rohový, nabízí i prostor pro vaše soukromí. V rámci kupní ceny budou na všechna okna instalovány venkovní předokenní elektrické rolety. Kuchyni si můžete vybrat podle vašeho gusta, ale pokud byste s ní nechtěli mít starosti, rádi vám ji zajistíme. Návrh je připraven, stačí ho jen zrealizovat. Z ložnice, kde se nachází šatna ve stylu walk-in closet, je vstup na 11-metrový balkón. Druhý pokoj vám může posloužit například jako pracovna. Ještě jste se nezamilovali? Tak počkejte na koupelnu. Zde volit mezi sprchou nebo vanou nemusíte, máte totiž oboje. Ráno si můžete užít stropní sprchu s podsvíceným proudem vody a večer si dopřát odpočinek v prostorné vaně. Auto pohodlně zaparkujete do garáže pod domem, navíc nepotřebné věci si můžete uložit do zděného sklepa, který je k vašemu pohodlí umístěný hned za parkovacím stáním. Což ocení zejména milovníci zimních sportů. My lyžaři víme moc dobře. Váš nový domov se nachází nedaleko obchodního centra Harfa a dobře známé O2 arény. Komorní developerský projekt z roku 2023. Skvělá volba pro ty, kdo mají rádi ruch velkoměsta a vše na dosah ruky. Budete prvními majiteli a budete ho milovat. Uvidíme se brzy na prohlídce.